Já myslím, že je velmi důležité si uvědomit, že jsme dnes vlastně jediná česká politická strana, která ve skutečnosti stojí o debatu s občany. Že jsme jediní, kdo za lidmi chodí. Že jsme jediní, kdo poslouchají jejich názory. A že jsme jediní, kdo je otevřený kritice, třeba i na půdě takové programové konference, jakou jsme tady dnes absolvovali. My jsme tady dnes hovořili o alternativě, kterou jsme připraveni nabídnout naší zemi v případě, že k tomu získáme možnost, že proto dostaneme příležitost. A já bych proto rád nejprve zmínil způsob, jakým je to možné udělat. My jsme dnes v opozici. Vládne tady vláda ODS, TOP 09, podporovaná přeběhlíky z Věcí veřejných. Jak tu vládu můžeme porazit? Můžeme ji porazit po říjnových volbách. Jestliže v těch říjnových volbách do krajů a do Senátu porazíme ODS, porazíme TOP 09, jestliže lidé k těm volbám přijdou a ty volby pojmou jako referendum o dalším setrvání vlády Petra Nečase, tak každý občan v této zemi může vládě v říjnu vyjádřit nedůvěru. A já bych chtěl všechny občanky a občany pozvat k říjnovým volbám a požádat je, aby hlasovali o Nečasově vládě. A jestliže to referendum dopadne proti Nečasově vládě a ve prospěch sociální demokracie, tak máme šanci na to, abychom urychlili příští volby do poslanecké sněmovny. Čekat až na rok 2014 by byla chyba. Jestliže dáme pravicové vládě možnost, aby destruovala sociální stát, ona to udělá. Jestli jim dáme možnost na to, aby zprivatizovali zdravotnictví, oni to udělají. Jestli jim dáme možnost, aby zničili důchodový systém, oni to dotáhnou do konce. My nechceme čekat jako sociální demokraté na to, aby nám předali zadluženou, zdevastovanou zemi v hospodářském poklesu s rozpadlými veřejnými službami. Proto usilujeme o to, abychom urychlili příští volby do poslanecké sněmovny právě tím, že porazíme vládu a vládní koalici v říjnových senátních a krajských volbách. A potom na jaře 2013 uděláme pokus o to, abychom vyvolali předčasné volby a změnili vládu v naší zemi. Já myslím, že je jasné, že bez změny vlády se nedá očekávat ani změna politiky. My bychom tady na tomto místě mohli říci jako sociální demokraté, když se podíváme na hospodářské a rozpočtové výsledky Nečasovy vlády, tak bychom mohli říci, no my jsme vám to říkali. Mohli bychom mít radost z toho, že jsme měli pravdu. My jsme vládu upozorňovali na to, že není dobré zavádět rovnou daň, že není dobré stavět příjmy rozpočtu na zvyšování DPH, že se plošné škrty vymstí z hlediska hospodářského růstu. Tohle všechno sociální demokracie říkala a v těchto týdnech a měsících a letech se ukazuje, že jsme měli pravdu. Ale bohužel výsledkem je devastace země, výsledkem je situace, kde všechny okolní státy rostou, jenom naše Česká republika se ekonomicky propadá. Já si vzpomínám na dobu, kdy jsme byli lídrem v regionu střední Evropy. Ta doba je dávno pryč. Dneska nás jednotlivé země předbíhají a předbíhají nás nejen v oblasti ekonomického růstu, ale předbíhají nás také v oblasti kvality veřejného sektoru. Předbíhají nás v oblasti úrovně vzdělanosti. To je přece obrovská ostuda pro pravicové vlády, které tady byly v minulých 6 letech. Potřebujeme změnu kurzu, potřebujeme novou hospodářskou strategii a já jsem rád, že tady o tom dnes byla řeč. A poslední věc, kterou bych chtěl zmínit. Víte, že tady jsme dnes během debaty identifikovali vážné problémy, které před Českou republikou leží. Identifikovali jsme možnosti prohloubení ekonomické krize, kterou v tuto chvíli prožíváme. A já si myslím, že je důležité, že tady tato fakta zazněla a nikdo v budoucnu nebude moci říci, že o nich, o těchto rizicích nevěděl. A já chci znovu vyzvat vládní strany, aby jednali ve prospěch země, aby jednali ve prospěch budoucí prosperity našeho státu a přehodnotili projekty, které mohou znamenat vážné riziko pro životní úroveň našich občanů, pro stabilitu veřejných rozpočtů, pro zaměstnanost v naší zemi. Chci ještě znovu vyzvat vládní koalici,
aby odstoupila od plánu na zvyšování daně z přidané hodnoty, protože tím se budou dále ruinovat domácnosti a oslabovat poptávka v české ekonomice. Chci vyzvat vládu, aby ustoupila od plánu na zavádění druhého pilíře v rámci důchodové reformy. To bude obrovská rána pro stabilitu veřejných rozpočtů a budeme mít velký problém s tím, aby se v příštích letech, pokud se zavede druhý pilíř, abychom našli dostatek prostředků na spravedlivou valorizaci důchodu. A už tady o tom dnes také byla řeč, mluvil o tom Jaroslav Foldyna. V dnešní době, v době plošných škrtů a nedostatku finančních prostředků, je velkým hazardem dotáhnout do konce vládní plán na církevní restituce. Chci znovu vyzvat koalici, aby ten plán přehodnotila, aby ten návrh stáhla z Poslanecké sněmovny, prostě proto, že znamená velká rizika nejenom z hlediska majetkoprávních, ale z hlediska rozpočtové stability celé země. A konečně chci vyzvat vládu, aby jednala o využití prostředků z Evropské unie. Peníze z fondu Evropské unie jsou jedna z mála příležitostí, jak skutečně velmi rychle podpořit zaměstnanost a podpořit ekonomický růst. Jestliže my ty peníze promarníme, jestliže je nedokážeme využít, zůstanou tady možná stovky miliard korun, které jsme mohli použít pro modernizaci země a my ten úkol nezvládneme. Chci vyzvat vládu, aby jednala s opozicí, aby hledala možnosti převést tyto finanční prostředky do fondů, kde je Česká republika dokáže efektivně využít. I tady je sociální demokracie připravena jednat. Vážené přítelkyně, vážení přátelé, zítra na jednání ústředního výkonného výboru bychom měli schválit volební manifest pro krajské a senátní volby. Ten manifest má název Spravedlivá společnost. Velká část lidí, velká část našich spoluobčanů se dnes necítí v české společnosti dobře. Mají pocit, že se vůči nim nepostupuje férově, že náklady rozpočtové konsolidace nejsou spravedlivě rozloženy, že břemeno, které se dnes nakládá na obyčejné lidi, už není možné unést, že je ohrožena lidská důstojnost. Pro všechny tyto lidi my chceme nabídnout naši vizi spravedlivé společnosti, která lidem zajistí důstojnost, dá naší zemi perspektivu a umožní, abychom v naší zemi v příštích letech většině občanů, všem, kdo poctivě pracují, kdo se podílejí na rozvoji naší společnosti, nabídli slušný a důstojný život. A já si myslím, že stojí za to, abychom jako sociální demokraté pro prosazení této alternativy v příštích měsících udělali maximum. A k tomu vás chci všechny vyzvat a o to vás chci všechny na tomto místě požádat. Děkuji.